Tramvaje typu T3 neodmyslitelně patří k pražské hromadné dopravě. Byly vyráběny ve firmě ČKD Tatra Smíchov od 60. do 90. let 20. století. Včetně exportních variant jich bylo vyrobeno neuvěřitelných 14 000 kusů. To z tramvaje T3 činí nejrozšířenější tramvajové vozidlo na světě. I přes vynikající vlastnosti použité koncepce se u těchto tramvají časem začala projevovat morální zastaralost, především nízká spolehlivost původní odporové trakční výzbroje a koroze skříně. Proto byla na přelomu tisíciletí zahájena sériová rekonstrukce na typ T3RP. Předmětem rekonstrukce byla především oprava skříně vozu a výměna trakční výzbroje. Byla zvolena stejnosměrná půzní výzbroj Progress na bázi IGBT transistorů. Ta pracuje do repasovaných původních trakčních motorů. Výzbroj také umožňuje tzv. Rekuperaci. To znamená, že během brzdění dokáže vracet elektřinu zpátky do napájecí sítě, kde ji může odebrat jiná tramvaj. Kromě výměny výzbroje byla u každého vozu opravena korodující skříň. V souvislosti se zvyšováním přístupnosti veřejné hromadné dopravy se od roku 2006 v případech, kdy není oprava skříně ekonomicky výhodná, používá jiná skříň s nízkopodlažní střední částí. V takovém případě je trakční výzbroj umístěna v kontejnerech na střeše vozidla. Tato tramvaj je vybavena výklopnou plošinou, která umožňuje nástup osob na invalidních vozících. Během rekonstrukce byl také přepracován prostor pro cestující. Místo laminátových sedaček byly použity čelouněné, upevnění do boční stěny usnadňuje strojní čištění podlahy. Dveřní pohon byl nahrazen novým, odolným proti skřípnutí. Vozy jsou také vybaveny digitálním informačním systémem s maticovými zobrazovači. Oproti jiným městům v České republice nedoznalo stanoviště řidiče u pražských rekonstrukcí žádných výrazných změn. Zůstalo původní nožní ovládání, rozložení ovládacích prvků na panelu i původní pantografový sběrač s manuálním ovládáním. Pro zlepšení jízdních vlastností na kluzké koleji byly původní mechanické pískovače vyměněny za elektrické s automatickým spouštěním. Zkušenosti s provozováním rekonstruovaných vozů jsou dobré. Za skoro 10 let se neprojevily žádné vážnější nedostatky. Předpokládaná životnost rekonstruované tramvaje je 16 let. Pak mají být nahrazeny novými, především Škoda 15T.